dva, jedna, teď. Běž normálně, jasné. Ty tam vysí. Vyši na něho pověsit. Dobře. Ještě ne. Ještě musíš držet. Člověk má, on má sponzory, ještě by chtěl furt něco vyhrávat. Jo, by nechtěl. Víte, co to dáme. Se vám asi napočí goláček, že tě napočí platí. Jo, no. Se zmíní váčku. A ti přidají. Matěl, musí to zkusit bez, vole, když ačko nebo. Když ačko nebo. Ale bečku jsou všichni, vole. To jsou výkony tady. 2:10. A už to bude vytěl. No je to na tobě, jak dlouho tam budeš. Nebudu. Slabota to je. Ještě 30 sekund. Abych jela rekord, jo? No. No, vypadat nemusíš. Oj, držíš ještě. On ještě rubne mě. Musím zabrat. 4:40 jsem dal. 4:40. Proč si ho sem budil? Proč si ho sem budil? Pohle, ještě vydržíš. Pohle, drž to. Ještě drž, pojď, zaber. Pojď. Ne, nepadá, pojď, drž.